Grand finále Expo Fortnite Cupu môže začať. Rovno pozvem týmy Cybergaming po mojej pravici. Poďte na stage. Tak teda Grand finále. To je čo povedať. Ako ste na to pripravení? Ako to cítite? No, cítime, že to asi dáme. Je to taký 50 na 50. Asi najťažší zápas. Tak uvidíme, no. Jaké 50 na 50? To musí byť 100%, dáte to určite. No, ale spýtam sa viac menej niečo veľmi podobné. Máš nejakú tajnú taktiku, vieš niečo, čo chceš spraviť, čo si tajil doteraz? No, úplne ne, akoby, no. Takže som tak trošku trafil. No, uvidíme, držím palce. Môžete sa posadiť. No a fanci, poďte na stage, ten je tiež váš. Od túto krásku hráte. Čo na to povedať? Ako ste pripravení? Celkem dosť. Na to, že hrajem od včerejška, tak pohode. Je to viac ako 50 na 50 to víťazstvo podľa vás? No, asi hej. Ja vyšiel, že hej. Pro nás. A čo hovoríte na publikum? Pozrite sa, čakali ste naozaj, že v Bratislave dojdete na Fortnite Cup, ktorý bude takto narvaný ľuďmi a divákmi? Nečakal som to, že tady bude toľko ľudí. Poprosíme potlesk tu na aj pre fanci, tí sa budú snažiť teda o krásnu čiastku Grand finálu 2000 eur. Ja sa spýtam teraz tak trošku vtipne, keď náhodou vyhráte, čo spravíš s tvojím podielom? Neviem vôbec. Ešte vôbec nevieš? No. Pravdepodobne určite nejaké skiny do Fortniteu, že? Môžete sa posadiť. No, ako nebudeme si klamať, 2000 eur plus táto kráska. Toto sú poháre, ktoré naozaj vyhrávajú týmy na svetových úrovniach. Na svetových turnajoch a práve jedna z týchto dvojic si ho odniesie aj s krásnou čiastkou. Ja predpokladám, že komentátorské štúdio je pripravené. Môžeme ísť na to. Je to vaše. Grand finále začína. Prosím, potlesk. Je to tak, my jsme tady připravení a těšíme se jako blechy na to, až kluci začnou hrát, až se podíváme na to, kdo si teda odnese ten titul mistra Expo Fortnite Cupu a kdo bude ten, který odnese ty tisíce eura sebou do kapsy domů a kdo vyloženě bude ten mistr celého tohohle víkendu. Každopádně já jsem na to hodně zvědavý, protože je tady zase několik aspektů, který věřím, že je dobrý zmínit. Mm-hmm. Jednak teda kluci z Fancy se probojovali z lower bracketu, to znamená, oni vlastně museli jednou prohrát, teďka jsou znova teda vlastně na výši. Ale co je důležité, je, že tady ta dvojice si spolu už jednou zahrála. Teď to můžete krásně vidět vlastně na té infografice. Cybergaming společně s Fancy už hráli ve finále winners bracketu, kde teda Cybergaming vyhrál, poslal Fancy dolů do losers bracketu, Fancy byli schopni obhájit to svoje své kvality, získali zase vítězství ve finále losers bracketu a postoupili na samotné grand finále. To znamená, tady zase ten showmatch té odplaty, je tady zase prostě nějaká ta revanš, je prostě potřeba ukázat, kdo je ten silnější. A je otázka, jestli to bude teda Cybergaming, který si prošli úplně jako nůž máslem celou tu turnajovou sérii, bez jediný prohry, bez jediného zaškobrnutí, anebo to bude Fancy, kterým se teda jedna hra nevydařila, ale všechno ostatní měly naprosto perfektní. Já si tě zeptám, Orine. Co myslíš, jak to dopadne? Kdo je tady ten větší majstr? Jako, samozřejmě statisticky to vypadá tak, že tým Cybergaming by tady měl mít tu navíc a že by to mohlo být teda 60-40 zhruba procentuálně pro ně. Na druhou stranu určitě tady je nějaká ta chemie ze strany týmu Fancy, že právě chtějí tu svoji odplatu, chtějí prostě to říct jim, že chlapi, tak to nebylo, to prostě, měli jste štěstí. My si odnesem to první místo, takže uvidíme a snad podle mě máte předvedou dobrou show, kluci. Rozhodně to bude zajímavý. Já myslím, že kluci teďka určitě jim nervy sice pracují naplno, musí se nějakým způsobem uklidit, musí se hodit do čilu, protože to je může taky klidně stát hru. A jsem zvědavý, jak se třeba i s tím poperou, protože to hraje teďka už opravdu velkou roli. Tady už je opravdu úplně o všechno, tady už prostě není cesty zpět, není tam žádný fallback, není tam nic. Je to prostě jenom o tom, jak to celý dopadne, kdo vyhraje, kdo si odnese ten titul a ty peníze. Každopádně, jak jsme mohli vidět, hráči už se teda pomalinku připravují, jsou na tom startovním ostrově a pouze čekají, až je autobus zanese. Oni se budou moct dropnout někam do zóny, padnout, pozbírat zbraně a hnedka začít sbírat ty body, aby se nabral nějaký ten náskok a hlavně potom tu výhru z celého toho dvoudenního turnaje Expo Fortnite Cupu. A já vás teďka všechny poprosím, jestli jste tu, jestli tu faníte, my vás chceme slyšet. Hráči vás chtějí slyšet, pořádně podpořte, chceme pořádný potlesk, pořádný řev, dejte jim najevo, že jim fadíte, že jim věříte a dejte jim prostě najevo, že jsou tady ty mistři.
Samozřejmě i vy na Twitch chatu, nebojte se toho, opřete se do těch emotů, ukažte, že jste tam a že se díváte a že fandíte svým favoritům, kluci to určitě ocení. No, jak to teda vypadá? Vypadá to, že ještě se tam něco řeší nějaký maličkosti, snad nás to teda neoddálí od té hry nějak nadlouho. Vypadá to, že tam teda nastane nějaký trouble, takže bude rematch, kluci se připojí teda ještě jednou a dáme si teda ještě jednou. Takže nevím, jestli jim to teďka pomohlo, nebo jim to ještě uhoršilo v té nervozitě. Já si myslím, že tady ty nervy teda teď pracují ještě o něco víc, přece jen. Já myslím, že kluci to chtějí mít za sebou, chtějí už tak nějak prostě už si odehrát to svoje nejlepší z dneška a odejít být s prvním nebo druhým místem, ale už to mít za sebou, to je vždycky. Je to tak, no, přece jenom už ty nervy už jsou dlouhý, jak to můžete vidět na tom harmonogramu. Měli jsme tady prostě skupiny A a B od 10 hodin, skupiny C a D od 13, jsme na všichni hráli prakticky celý včerejší den. Dneska se prostě zase jede double elimination, to znamená, kluci opravdu jsou v tom presu a v tom napětí už druhým dnem, opravdu mají toho za sebou hodně, věřím, že jsou i nějakým způsobem unavený, ale jsou to prostě ostřílený borci, oni vědí, co dělají, mají na to tu energii samozřejmě rezervovanou a myslím si, že se to nijak zle nepodepíše na jejich kvalitách hry. Teď už teda vidíme, že do hry se dostáváme znova, zase jsme na tom startním elendu, přichází tam teda nějaký to trénování těch mechanik, nějaký ty rychlý edity a tak dále. A Battle Bus nám startuje teda za 5 vteřin a já jsem zvědavý, kam hráči půjdu, kam myslíš třeba Orinety, že budou směřovat jejich stopy? Já si myslím, že se budou držet svých základních taktik, protože to je prý vždycky největší chyba, když během turnaje mění své taktiky a vlastně snaží se to hrát nějak jinak. Prostě hraj to, co ti vychází, i když to nevychází a ono se ti to většinou odvděčí. Takže vidíme, že Cybergaming jde jako vždycky Loot Lake a nejspíš tým Fancy půjde opět Pleasant Park. Já jsem to zvedal, ale vypadá to, že jo, že se tam potřeba pouští taky tím směrem. To znamená, my tady máme opravdu klasiku, kterou jsme mohli vidět. Je to teda Cybergaming versus Fancy. Grand finále samotného Expo Fortnite Cupu. První hra je právě na nás, respektive hlavně na klucích. A my se teda společně do toho pustíme, podíváme se, kdo si teda odnese více bodů z té první hry. Nutno připomenout, je to BO2, to znamená tady ta samotná hra ještě o ničem nerozhoduje, ale dost možná už nám ukáže nějaký ten směr, kam se to bude vyvíjet. Viděli jsme, že tým Cybergaming tam nejspíš má hned první kontest, viděl jsem tam nějaký glider v pozadí, který nebyl jeho teammatea, takže uvidíme, tady hned vidíme, že Fancy si hned bere zlatou kupu. Teďka teda trošičku myslím, ale druhý pokus, jelikož opadne nemá tucha a hnedka tam je teda první rok. Tak. Bude tam i druhý hnedka, je tam i druhý. Je tam i druhý, tohle to přesně v tým Cybergaming potřeboval hned tak na začátku, doráží hned jednoho hráče, je tam ten první bodík, možná tam padne i další. Pane, je to tam. Koukám, že Luke se tady hodně osvědčuje. Jak jsi říkal, prostě na Legolase. Na Legolase. To byla opravdu nádherně odvedená práce, jako tři šoty, tři smrti, to je jako hodně velká paráda. Myslím si, že takhle nějak, kdyby to bylo vždycky, tak kluci jsou happy. Uvidíme, jestli teda ještě to promění, že to půjdou pušnout a nějak dorazit, protože doražení tam padlo, myslím, jen jedno. Je to tak, takže tam klidně ještě může přijít oživení tím barem. Fancy teda už teď teda taky nejspíš má nějaký kontest, už tam padají nějaký ty dynamity. Uvidíme, jestli to zahrajou nějak jinak. Dave tam právě teď někoho snipnul a dorazil. A tady teda padá nějaký první slabší pump shot za 20, za dalších 20, to určitě nechceš vědět, když máš zlatou pumpu, ale teda eliminace. Nakonec se to povedlo, je tady první bod teda pro tým Fancy. Já si skoro myslím, že už druhý, že mám takový pocit, že jsem tam něco i zahlíd. Jo, máš pravdu, druhý a teď tam padne nejspíš teda i třetí a Hazard. Ale tohle byla pěkná Hazard práce. Hazard s Davem tady teď ukončují celý tým a odnáší si teda 4 eliminace. A teď se podívej na ten loot, jaký raketový loot oni prostě mají. Je tam ta zlatá pumpa, je tam ARko, je tam... To je ten loot lake. Zlatá P90, zlatý look, je to opravdu nádherný start do této hry, mají i nějaký ty štíty, takže v celku solidní start. Na druhou stranu i Team Fancy na tom není vůbec špatně, mají tam nějaký ty killy, mají taky zlatou pumpu, mají tam zlatý look, takže dost jako podobný start. A to si myslím, že je jenom dobře, protože kdyby... Kluci si asi všimám, že kluci si tam povídají, no mají mezi sebou v týmama. Třeba ještě probíhají, co měli k obědu. Tak. Minimálně Pekaši, že jo, tak ten víme, že měl chudák. Ten se moc nenajet, ten se ani nenajet chudák moc. Na další, ale jinak Huty má teda fakt dost dobrý loot. Jako já myslím, že oba se osvědčili, jak Huty, tak Dave s tím, Hazard s tím Lukem. A myslím, že to je hodně dobrý pomocník proti té přesile. Zóna jako taková teda směřuje hodně směrem k Salty, ten střed je opravdu spíše jižněji na té mapě, to znamená, že v tuhle chvíli, co se můžeme zase podívat tu minimapku, oni běží vyloženě po té čáře, po tom kraji té zóny a směřují teda na Tilted. Pokud se jim podaří vyfatit Tilted, tak vlastně můžu jenom čekat na ty další lidi, kteří jim tam budou přicházet z ostatních směrů, jako je Haunted Hills.
Já si teda teď myslím, že hodně chytrý by od týmu bylo, kdyby vlastně šli a rotovali na úplně druhou část mapy, protože vlastně oba týmy spadly levej horní část mapy a teď třeba ten rift, pokud pojede, že tým Fancy ten rift chytře a půjdou vlastně na jiný roh mapy, tak teoreticky by si neměli brát navzájem eliminace a možná by to bylo i výhodnější. Ale je dost možný, že teda naopak si je budou brát a budou hrát vlastně takovou tu kolektivní hru, kdy si navzájem jen berou pointy a snaží se nějak oslabit ten druhý tým. Skoro to tak vypadá, že Pekaši teda společně s Hutym míří za svýma protějškama. Ačkoliv teda s kvodovýma kolegama, tak protějškama. Teďka možná to ale vypadá, že nakonec si to rozmysleli a neletěj teda do tilty, to zůstali skoro na nutlejku, bych si tipnul. Tam teda hned padá nějaký ten první nok od Davea pomocí luku. Jsou tady nějaký ty dynamity. Skvělá kanonáda teda ze strany Cybergamingu. Cybergaming teda nedává jako úplně oddych těm oponentům, furt jim dorážej na tělo, tady teda padá nějaký ten slabší pump shield za 40. Dokonce oponent má furt shieldy, ale padá, Dave ho zabít dozad. Dave ho vyloženě našel ve správný moment, na správný chvíli, hnedka ho tam sundal, nenechal mu nic zadarmo. Ale i na druhé straně zase v Pleasant Parku, to je zajímavý, vidíte, zase jsme v Pleasant Parku, se fightí. Ještě to proměnil tu šanci, ještě z nevýhody normálně, pump shot za 100 a Pekaši tady vlastně společně s Hutym vypínají další squad, odnášejí si 3 nebo 4 fragy, dobrý, a mají tam nějaký ten medkit, nějaký ty shieldy, takže dobře zahraný od klubu. Já teda musím říct, že si líbilo, protože ačkoliv dost inkasoval, tak hnedka mu to vrátil, noknul ho, ale mohlo to být trošku riskantnější, přece neby ten oponent se mu podařilo ten shot trošičku napřesněji trefit, tak mohlo to být vlastně jeho konec. Ale pravda, byl to takový risk, takový to. Prostě ale občas musíš ty hry riskovat právě, aby si se odnes ty killy, aby jsi vlastně byl na nějakých těch lepších bodech oproti oponentům. Jak se říká, risk je zisk. Jak říkáš. Vidíme, že teda hnedka potkávají další hráče, vypadá, že na čtyřkole teda. Třeba mi teda tady trošku teď konc chokuje aim, tam si myslím, že to mohlo být mnohem líp korektnutý, možná nějaký škoda, to by byl dobrý trickshot. Já teda musím říct, jak se tam hejbal, jak se skrčil, zase narovnal, šel dolů doprava a tak dále, tak se vyložil tam jak v Matrixu vojitnou všem těm klukám, který tam kolem něj proletěli. Nádherná práce, krásná jako mikro management svého momentu. Airdrop, do toho vlastně ještě mají lepší shieldy celkově než Team Fancy. Takže Team Fancy by tady potřeboval nějaký ty shieldy, dokud tady ještě padá Rift to go a ještě mají navíc redeploy a oni mají spoustu momentů. Společně si s launchpadem mají neskutečně momentů na to, aby tady našli každého jednoho hráče na té mapě a vyříkali si to s ním a odnesli si z nich ty pointy. Znovu teda Pekaši společně s Hutym na loot lakeu, oni už tam vlastně jednou přelítali, pak si teda všimli nepřátel zpátky v prezentu, že to otočili a teďka zase míří zpátky teda do zóny, vidíme, že už mají jenom minutu 36. A pozor, Cybergaming nacházejí. Hazard dostává dost slušný laser, ještě dostává dokonce dosad, musíte vzít high ground rychle nebo se zaboxovat, jinak tohle pro něj nebude dobrý. Má tam strašně ten launchpad, kdyby bylo úplně nejhůř, aby mohl disengagenout a nějak ten fight resetovat, ale Dave pomáhá, rokuje tam jednoho hráči pomocí pušky. Hazard tady má trošku problém s aimem, ale nakonec se mu podařilo jednou ten shot pomocí pumpy a nokuje dalšího hráče. Jsou na vysokém high groundu, tam bych se možná dokonce báli podkopání možná. Ne, dobrý, není to tak vysoko a pod ním mají tam nejspíš jeden hráč. Tohle bylo opravdu hodně nepříjemný, viděli jsme, že tam přišlo pár misů, že ten aim nebyl úplně na místě, jak by měl být, ale nakonec se to vydařilo a to je to důležitý. Kluci teda vidějí, že jim přivítání roku loot lakeu, takže se hnedka chopí šance tam nasolit pár hitů, ale pozor na Dustiny, o to teda stále ještě válčí. Tam teda přišel další tým a to už je nejdobrý, protože Hazard je úplně bez matra a teď se tady to myšlo nějaký matra. Ty se tam teda sesypali jako mouchy na. Dave a Hazard bohužel tady v tom teda tady tom meči teď tom skončí a je možný, že jestli se to teď nepovede týmu Fancy, tak nám tenhle meč možná rychle skončí. Je to tak, tady teda opravdu nutno podotknout, že CG byly opravdu špatný situaci, bohužel i to se může stát s tím hráčem. Takže tady teda landuje dobrý shoty, ten druhý teda bohužel podle se rozhodl za 27, ale nakonec se to odnáší ten kill a ještě tady nejspíš má nějaký oponenty, takže další body. Akorát není v zóně, budou se muset kluci pohnout trošku, nemají to teda zas tak daleko, jinak slyším, že nimi někdo letí. To bude nejspíš teda podněponet tady zase Luke. Pěkná práce Luke. Ze strany Hutyho, který další dal, ale 160 damage. Kluci teď jdou hodně agresivně, ale oni teď vědějí, oni si teď konc, aby vlastně se nestalo to, co se stalo hru předtím s týmem Esuba, který vlastně taky takhle měl na výši, měl vlastně volnou hru a ještě nakonec
to prohráli, protože to podcenili situaci. Ale jinak jsem chtěl podotknout, že vlastně týmu Cyber Gaming se stalo to samé, co týmu Esuba. Vlastně šli do nějakého trošku většího kontestu, s tím, že potřebují ty pointy, aby si nahnali nějakou tu ten bodový náskok, a proměnilo se to v to, že tam přiběhly další dva nebo tři skvody a tam šlo vidět, že Hazard vlastně neumřel na to, že by něco myslel, ale došlo mu materiál. Je to tak, on opravdu se dostal do hodně nepříjemné situace, který teda jako absolutně využili ty jejich soupeři. Teďka mi skoro přijde, že Huty s Pekašem vlastně si uvědomili, že tam asi bylo hodně fajtu a míří pomalinku teda k tomu Dusty Divotu podívat se, jestli tam ještě někdo teda nezbyl, aby si mohli případně zkusit to ten souboj taky ze své strany, jestli by si jim to nepovedlo líp. Kluci teda teďkonc mají docela hodně dobrý loot, a navíc ještě Pekašem má na sobě nahozený teda keř, který blokuje první income damage, takže to by teoreticky teď může nějak na ramba naběhnout do někoho, protože vlastně první pump shot se nebude počítat. To je určitě fajn pro Pekašeho. Já teda musím se přiznat, že ten aim s tím křovým není úplně jednoduchý a fascinuje mě, že jako hráči na takovýhle úrovni jsou vlastně ochotní si ho vzít a že vlastně jsou jako v pohodě s tím hrát, ale samozřejmě nerad bych se srovnával s nima, oni jsou úplně jiný level, oni vědějí, co dělají, oni to umějí prostě trefit, i kdyby si zavřeli obě dvě oči. No, ale tam je vlastně teď přidávali k tomu keři nějakou tu průsvitnost, takže už to není tak hrozný, ale jak říkáš, furt, jako, furt to není úplně nejlepší, není to úplně košer s tím střílet, ale je to furt výhodný s tím, že vlastně budeš blokovat první damage. Letící keř s duchem, to je ve stylu Pekaši. To jsme tu ještě neměli. Kluci teď fakt, jak říkám, můžu zahrát fakt klidnou hru, odníst si tady z toho, můžu zabít dva spody třeba do konce hry, budou na o 8 dalších killů vlastně napřed a to se těžko dohání. Já teďka na rovinu se přiznám, že nevím, jak to přesně je s tím score team versus team. A myslím si, že to ještě v tuto chvíli stále dost vyrovnaný, že to ještě teda není nějaký velký brutální rozdíl a my teda dostáváme info od produkce, zatím je to teda Cyber Gaming, mají teda 11 bodů získali, ale pro ně už jsou to finální body, zatímco teda Fancy mají 8 bodů, ale stále pokračují, to znamená, ještě nic není jistý, to stále dostatečný. Teď budou přesat devátý bod na svou stranu, jednou tam dokonce teda doráží Huty, aby ten bod byl jistý. A pod ním je teda další oponent, který nejspíš dostane teda neskutečnou šikanu od těchto dvou hráčů. A možná teda ještě jedna Huty je teda ještě další hráč, nejspíš, že se tam nějak opevňoval, aby nejspíš teda nestalo z highgroundu. Ne, on je nakonec teda pod ním a Huty ho teda tady potrestal za ten edit, co se tam snažil nějak udělat. Tak to byla vyloženě šikana teda ze strany Hutyho. A teď teda se nepletu, tak je to 11-11. Mělo by to tak být, protože mi tady vlastně zabili tři, to znamená, teďka je to skoro vyrovnaný. A teďka už opravdu hodně záleží na tom, jak se toho týmu s Pekašem povede, protože pokud by je někdo teďka sundal, aniž by stihli dát kill, tak jsme zase v BO1 stavu. Ale věřím tomu, že kluci si to samozřejmě nenechají takhle jednoduše sebrat. No teda vypadá, že tady máme nějaký asi další dva nemáky pro tým Fancy, ale teda dostávají neskutečný nátlep. Teď tady nejspíš pane nějaký pamšot, škoda, netrefil, že ho takhle mysnul. Huty proto teď možná půjde víc safe, možná zkusí něco zase s tím lukem, tak přece jen, to je jistý 100 damage, když to trefíš. To je víc, jak se dá říct, a vlastně kterýkoliv brokovnici ze hry. Vypadá tak, že teda si oba berou, jaký ten high ground. Slyšíme teda, že stále se tam ty protihráči někde pohybují, byli tam slyšet to dupání. Ne, já teď koukám, on už Pekaše oba zabil. Já jsem to jen neviděl, já jsem teď šel kill feedu. On je opustil, vyplesknou, než vlastně Huty mrknul lokem. No tak to je paráda, tím pádem kluci z Fancy jsou na jedno ve vedení. Mají 13 krásných killů za tuhle hru, zatímco tým Cyber Gaming má 11. Takže v tuhleto chvíli se Fancy dostává do vedení a pomyslně se stávají mistry Expo Fortnite Cupu, ale jak už jsme zmiňovali, není ještě všechno dohráno, není ještě všechno ztraceno pro tým Cyber Gaming, ještě se stále budou moc poprat v té druhé hře tohoto klání a ta teprve až rozhodne, jak to celé bude vypadat. Máme tady nějaký letecký jeden pro Pekašiho. Uvidíme, jak se tady teda Pekaši poradí se čtyřkolkou, jestli tam přímo někoho najdou. Tím to teda nevypadá, dáváte nějaký ty lazy a full G flipy. Protože proč ne, když už vyhrávám, to je jasný. Už teda na flex, tak na flex. Tam teda vidíme fight nějakých dvou týmů u jednoho z Gejzíru. To je rotací. Pekaši je asi trošku přehypovaný tady z toho finále, tak to rozrotovali s tou čtyřkolkou. A Huty tady nejspíš půjde pro redeploy, zkusím možná pozor, tady dát nějaký, tady se hráči na bílých životech, ale Huty dostává ještě nepříjemný pump shot. Huty byl hodně kousnut tím svým soupeřem, nenechal mu to úplně zadarmo ten kill. Huty zase ale tam bude svůj zázračný look, dá tam za nějakých 100 damage, ale ještě tam proti ním jsou minimálně tři hráči z nezuzu. Vpravo tam nějaký pantau na balonkách a vlevo někdo lítá na gejzírek.
Je to tak, je tam teda dost potenciál, ale vypadalo to, že na těch balonkách je se střelama teda z obou stran, to znamená tam pravděpodobně ještě mnohem víc hráčů a pouštěj po hlavě teďkon, Speka, že tam jede vlastně na hoverboardu a Huty nejspíš, jestli to teď neprokaučit tuhle možnost, tak se veme high ground, bude to hrát z něj opatrně a bude jen pomocí toho luku nějak koukovat, což nejspíš teda i zkouší, dává za 100 a dává krásná práce. Co je další bod, teď musí dávat pozor, aby teda se nějak nezabil na full damage. Byla tam teda eliminace Huty je teda naprosto neskutečný s tím lukem. Za tohle by ani Pocahontas se nemusela stydět. Tady teda fakt jako skvělý killy padají z jeho strany. Ten luk je... Je přes... No, to je prostě takový sniper z brokovnicí, to můžeš využít skoro všude tenhle luk. A Huty to ví a umí ho fakt dobře použít. Opravdu on úplně od začátku ukazuje, jak ten luk je ohromně silný, když je ve správných rukou. Teďka tady zase nějaký ten... Boj, Kostej se snaží zase skřipnout jednoho hráče. Ondra nakonec ještě použil launchpad na to, aby utekl. Kluci ho teď asi, nevím, jestli ho chtějí úplně chasovat. Pekaši na 110 HP, Huty na 60, ale dává další shot a ten redeploy zachraňuje před nějakým tím fall damagem. No myslím si, jestli si někdo odnese titul mistra luku, tak to musí být jednoznačně Huty, protože to co předvádí s tím lukem je neuvěřitelná práce. Zase musí dávat ten pozor, protože přece nejde zóna. Pekaši tam teda nejspíš ještě vypíná posledního hráče tady z toho týmu. A Huty zabíjí Donuta.cz. Halo, co to je? Obrovský potlesk pro Hutyho, protože to, co předvádí, je neuvěřitelná jízda, neuvěřitelná bilance s lukem. Jestli on má 10 kg, možná takových 5-6 bylo lukem? Minimálně. Je to možný? Minimálně. Jenom za tohle fight jich padlo, takže podle mě 5-6 s tím lukem. To je masakr. Tam teda ještě vidíme, že oni tam ještě teda dalšího hráče, který ho úplně teď jako... Pekaž tam dokonce jako nemá moc životů, skoro ho nokla zóna a teď teda jdou pro toho posledního tady a tam teda padá nok, takže to znamená, že ještě tam někdo je, ten na díma teda nejspíš glideuje. Ty jsou na tom hodně špatně, co se týče životů a štítů, není to úplně dobrý, ale... Ale nejspíš tak to i jejich oponenti a ještě tam teda Huty tam má ještě jednoho hráče, který teda nejspíš přehlíd, protože tam gladili tam dva, jestli se nepletu původně. Přichází teda nějaký ten share štítů, aby náhodou nepodcenili situaci a nebyli až moc greedy. A zbývá teda 5 lidí, zbývá 5 posledních potenciálních killů, který můžou padnout na konto. Každopádně už teďka mají obrovský náskok. Mají 20 killů za tuhle hru, jenom za tuhle, takže 9 bodů náskok oproti týmu Cybergaming a tam je vidět vlastně svůj další kořist. Akorát teda jsou na nějakých 30 HP a 70, to už je není to, co teď potřebuješ, ale kluci se toho nebojej. Huty tady jde pro trapkill, protože ho schodí. Tak pojďme. Aha, je to tam. Není, byl to nakonec full damage. A škoda, nevadí, to mohlo být krásný. Zaváhal, zjistil, že nemůže stavět a rozplát se vozem. A tady nám teda zbývají už poslední 3 body pro kluky. Je to tak. Takže pěkná práce ze strany kluků. Obzvlášť teda aim na straně Hutyho s jeho lukem. Já to prostě nepřestanu opivovat. Neuvěřitelný, opravdu neuvěřitelný. Mají hromadu materiálu, mají hromadu nábojů, mají parádní vybavení. Jediný, co jim trošku chybí, tak jsou ty životy. Vidíme, že teda Pekaši zhruba na nějakých 18, Huty na 36, to je hodně málo, to je u obou hráčů vlastně jeden trošičku povedenější hit brokovnicí a jsou dole. Takže oni to budou muset hrát trošičku víc safe. Kluci teď momentálně mají teda dvojnásobek bodů oproti týmu Cybergaming, takže Cybergaming, jestli tady to klání ještě budou chtít vyhrát, tak já si nemyslím, že v dalších třech uvidíme jejich klasický Loot Lake, ale myslím si, že budou muset jít pro nějaký větší drop, jestli tady to chtějí otočit. Je to možný, anebo to udělat opravdu jako hodně rychle, padnout na ten loot a sypat to prostě do těch tiltit a jít prostě jedna velká lokace vedle druhý a snažit se to krást. Oni prostě budou muset zariskovat, aby tohle to dotáhli, protože kluci z týmu Fancy opravdu jako jedou bomby. Jedou teď opravdu velkým. Ty Cybergaming vlastně v dalších zřejmě bude mít co ztratit. Oni budou tam jenom co získat, takže jestli to takhle budou brát, tak si myslím, že po nich uvidíme nějakou hodně akční hru a myslím si, že se dají do toho všechno a že ještě předvedou super show. Každopádně zóna se nám to zužuje na opravdu úzký kruh. Už je tam opravdu málo místa, ty hráči už musí být pomalinku viditelný. Vypadá to, že Pekaši tam teda někoho našel a už se ho snaží harasovat. Tohle je to ale... Boler! Tady kluci teda, tam je vidět, hrajou to z high groundu, hrajou to opatrně. Jsou si vědomí toho, že vlastně tam není nejvíc těch životů ani těch shieldů. Budou si jen držet podle mě high ground a Pekaši možná nechá Hutyho, aby to prostě vyřešil svým lukem. Jako všechny předchozí týmy. Krasí tam teda pas ze obou stran. A jedna teda nejspíš nebyla Pekašiho, protože dostává nok. Je to tak, ta pravá nebyla Pekašiho. Bohužel nenokuje toho protivníka, nepadl tam teda zatím ani trade nok. Oponent se snaží tam vylečit teda Hutyho. Krásná práce zase a ještě jednou a hotovo. 4 pump shoty celkově chtěl tenhle hráč, aby si lehnul.
A to teda nejspíš 2-1 proti Hutimu, ale myslím si, že Huti tady to je schopný úplně v pohodě uhrát z toho high groundu. Teďka se teda zvědavě, jestli půjdu spíš pro ten res, anebo jestli už si řeknou, OK, Huti, běž to zkusit, tak to dopadne, ale ne, nakonec to teda radši zkusí ve dvou. Vidíme tady teda, že stále tam přestřelka probíhá. Tak kdyby je teď teoreticky podstřelili úplně ze spoda, tak možná se kluci zabijou na full damage. 36 HP a 30... Ne, asi nebyly tak vysoko, i když, já myslím, že by se zabili. Kdyby šli úplně dolů, tak asi jo, kdyby šli úplně dolů, tak si myslím, že to je konečná, každopádně nikdo je teda nepostřelil, mohli se v klidu resnout, doplnit aspoň nějak ty štíty, aby tam něco málo měli. A teď se pravděpodobně budou připojit do té party, která už tam vlastně probíhá, myslím, že tady teda neskutečný laser dole, na toho hráče. Parádní práce, neuvěřitelný aim, krásně executnutý a oponent padá. A oni už proti sebe mají pouze posledního hráče tohohle toho zápasu a dost možná odejdou teda z Victory Royale a neuvěřitelným množstvím bodů, které si teda připíšou po této hře. Vidíme tady nějakou stavbu, otázka, jestli se tam protivník schovává, jestli tam je nahoře. Jestli jo, takhle dost možná schodí, je tam nahoře. Jo, je nahoře a sápe se dokonce ještě vejš. Není dobrá pozice, za chvilku půjde dolů, kluci to podívají, tam spíš past, tam budou trapy, past. Tam půjdou trapy všude okolo si myslím a... Oh, pozor! Zaskočil Hutiho, ale ne Pekašiho, Pekaši teda zachrňuje svého, proto zabíjí ho a tím pádem my se dostáváme k druhé hře, kde teda musíme říct, že Fancy si odnáší neuvěřitelných 25 bodů za jednu jedinou hru. Oni vystřelili čtvrtku celého serveru, čtvrtku celé té hry a Cybergaming teda zůstaví pouze na 11 bodech a mají tam teda rozdíl 14 bodů, to je hrozně moc, 14 bodů. Celkově vlastně pod rukou našich hráčů padla více jak třetina serveru, kterou tam vystřílili. To je pravda, teda tým Cybergaming ví, že musí zamakat. Věděj to, že teďkonc oni nemají o co přijít, jak už jsem to zmiňoval jednou, oni teď prostě potřebují zahrát 30 bombů nejlí. Prostě to totálně, anebo ještě, že teda, já si teda myslím, že Fancy teď můžou jít hrozně, oni teda, je tam jedna možnost za to, že Fancy by prohráli early contest. To se může stát. To se může stát a proto si myslím, že oni možná, že i oni změní možná svoji strategii. Že a budou ještě někam víc. Ještě někam víc. Půjdou si úplně sami, půjdou tam na 100 shieldy, půjdou tam vlastně pro super loot a teprve pak to odehrajou. Protože 14 bodů, to dokud teda to není tým proti nám, co jsme dali v jedné akci, kde borci dali 11 kilů za minutu. Tak si myslím, že tady může být tým Fancy úplně v pohodě a můžou si jít i pro něco víc safe. Uvidíme, jak to teda zahrajou. Uvidíme třeba nějaký trošku atypický lokace, které většinou nejsou úplně běžný. Já bych se klidně rád podíval na něco trošku atypičtějšího, přece jenom jsme tady opravdu viděli hodně nějaký standard, řekněme, který se hráči drželi, takže pokud bychom zažili něco nového, nějaké nové lokace, viděli jsme třeba vůbec nepadali směrem k sopce, neviděli jsme ani moc vlastně těch zimních lokací, těch sněhových. Je tam opravdu hodně prostoru, protože kam by mohli padat. A já jsem teda zvedal, co si pro nás hráči připravili. No teda vlastně kolem sopky celkově vlastně to místo je hrozně neoblíbené. Kompletně pravý horní část mapy je úplně opuštěný. To nikdo nemá rád to místo. Ono na jednu stranu je to relativně nový, to znamená, ne každý to má tak naučený, aby si tam troufnul padat, ale jsou tam jako i jiné aspekty, ale to je teďka v celku jedno. Já si vidím správně, vidím teda ping do Tilted, takže dost pravděpodobně uvidíme teda Cybergaming v Tilted, protože oni prostě potřebují nahrát ty body. Otázka je, jestli ale tam nemíří třeba tým Fancy. To se klidně může stát. Ne, vypadá to tak, že tým Fancy teda si jde pro svoji klasiku, neměněj teda, dělej to správně, neměněj to, co jim vychází, hrajou to úplně stejně a tým Cybergaming, která, jak jsem předpokládal, tak musí jít pro totální hot drop, což je momentálně Tilted Towers. Tak a já tady mám ještě jednu věc, kterou potřebuju zmínit, je to strašně důležitý. A to je podpora vás diváků, jak už tady, tak na streamu. Pojďte hráčům vyjádřit podporu, udělejte pořádný zev, udělejte pořádný bordel, zatleskejte jim, ať vidí, že jste tady a že je podporujete. Dejte jim to najevo, oni budou rádi a dají za sebe maximum. A pojďme teda fanit jak týmu Fancy, tak týmu Cybergaming. O to, kdo si odnese těch 1000 euro na svůj konto a titul mistra Expo Fortnite Cupu 2019. Zatím bohužel dostávat do Infantry Rifle, to už je není to, co bys potřeboval, teď když potřebuješ hrát takhle agresivní hru, takže doufáme, že z té česty pro něj padne něco super, no to určitě není to špatný. Super. Uvidíme se to, až projde nějaký knock, tak to bylo krásný. Jedna. Má tam další, má tam dva knocky, to je super, možná padne ještě třetí. Tak ještě čtvrtý. Další karabinu, jenom do ruky má třetí kill, to je přesně to, o čem mluvím. Teď padly tři killy za kolik? 10 sekund? A ty mi tady tvrdíš, jak je to špatný. A to je karabina, hit, vyřešeno, karabina, hit, vyřešeno. Tady takhle se to dělá. Teda, kdy Hazard nachází tu pumpu a pouští se asi neohroženě do openu, protože tam přesně oni teď musí. Dave tam teda má čtvrtý kill.
Vypadá to tak, to znamená solidní start ze strany Cybergamingu, který opravdu bojují na maximum. Vidíme ale, že Pekka tam zjistil kill. Dej se jí dostává hodně damage, nakonec to proměňuje v knock. Takže opravdu nádherný start celého posledního zápasu, poslední hry. Problém je v tom, kluci teď nemůžou zastavit. Nebezpečná pasta a Tozard Gaming. Tohle to bylo hodně nepříjemný pro Hazard a téměř vlastně dostal knock, ale poměrně rychlá reakce. Kdy ještě myslím, že zadeskoval s tou brokovnicí a oponenta zabil. Je to tak. Já jsem teda v rychlosti se stínul zahlídnout tam nějaký Pekkašiho eliminaci, to znamená i v Pleasantu očividně je to na hodně akční notě. Tom, teda já si schválně mi zajímá, jestli se náhodou někdo nenokne tou trapou, která tam je, jestli třeba jestli tam neprofrčí a neskontroluje si to nad sebou. Tedy jinak tam padá další kill ze strany Pekkašiho, teda jak si říkal, takže nejspíš tam měli jeden, možná dva týmy. Ale je nejhorší, že kluci ze Cybergaming, dobrý začátek, ale ne dost dobrý, musí pokračovat. Ještě furt musí je dál, ještě furt jim tohle to nestačí. Tam teda vidíme, že se tam stačí k někomu dostat. Dave si tam landuje nějaký pop, dva, tam byly dva borci na sobě, tam možná super práce. Tak to jsou nechce zase další dva bodíky pro Cybergaming, který tohle opravdu potřebuje ukousnout co nejvíc a zatím se jim to daří. Tak schválně si teda vydrží bait na takhle akční notě. Vidíme, že vlastně oni pušou znova, tam mají high ground. No a tam před nimi je přímo další tým, zase používá Hazard svoji legendární karabinu, kterou se pokusí tam někoho pořádně sesmažit. A připisuje si šestý kill za tuhle hru na svoje konto, to je obdivuhodný výkon. Zatím teda průběžný výsledky Finci 27, Cybergaming 19, takže oni stáhli ten rozdíl teda na 8 bodů, což je fajn. To je určitě dobrý pro Cybergaming. To jsou ještě ale teda dva celý skody, který kluci musí potkat a vymazat teda během hodně krátkých velkých, aby vlastně i kluci nesili nabrat zase větší náskok. Tam teda slyšíme, že tam padá nějaký shotgun výstřely, takže tam asi padá nějaká výměna názorů. A když se podíváme na to, jaká je tady stavba, tak tady pravděpodobně nějaký velký build fight a to skoro značí to, že tam nebude úplně laciný oponent. Ale tady ho zaskočili. To teda možná vlastně z taktického hlediska trochu chyba. Kdyby ho nechal zvednout a dorazil, tak mají oba navíc. Je to pravda, že tam možná mohl trošičku ještě se nad tím zamyslet. Ale ono asi není o čem. Já ten si myslím, že prostě každý bot. Ten se počítá. A radši si projde než nějaké riskantní věci. Tam teda Dave se tam zavřel s tím oponentem, totálně ho vysmažil. Hazard se tam vlastně nosehnul prostřed nějakou zeď. A kluci si teďkon odnášejí fakt jako nálož bodu. Já jsem tam viděl 8 u jednoho. A myslím, že tým Fancy si to dokonce uvědomuje. Uvidíme, jestli teda půjdou kolem Loot Lakeu, ale já si myslím, že tam nikdo teď nebude. Možná, že zkusit Tiltetal, to už je teď úplně vymazaný. To už je pozdě. Tam už je pozdě. Do kuky ze Cybergamingu, kteří už si pouze odnášejí tu pomyslnou výhru Tilted Towers. Pokud samozřejmě se ještě někdo nepřidá. Protože teda, jak jsem si říkal, v těch minulých hrách používajte redeploy. To je tak hrozně dobrý item tady v těch vlastně tady v těch turnajích. A vidíme, že teda Fancy se nejspíš jde pro nějaký ty hoverboardy, to je taktéž hrozně dobrý movement. Že by teda byly nějaký ty trickshoty. A vidíme to, že teda se Cybergaming míří někam k pirátský základně a pak nejspíš kanon na mapu jdou Dusty a tenhle kout vlastně zóny. Mě by třeba zajímalo, jestli teďka kluci z Fancy si řeknou OK, tak když nás teďka začali takhle ohrožovat, pojďme jim ty killy žrát, pojďme jim je vybírat, prostě pojďme se pokusit o nějaký jako ono to taky vypadá. Game. Ale ono je to valid strategie. Já bych tady tu věc zrovna rád zmínil, jsme to řešili i včera, co vlastně je a není dovolený. Kluci si navzájem nesmí ničit stavby, nesmí si vyloženě jako podkopávat, nesmí si dělat jako takovýhle mega na schvály, ale můžou si navzájem vyžírat killy. To je naprosto validní, je to v pravidlech daný, to znamená, oni si opravdu můžou jít a počkat si třeba až vlastně jeho soupeři nahitou a pak až ho teprve doklepnout. To všechno se může a není to zakázaný. Proto i z toho důvodu vlastně teďka míří spolu. Samozřejmě tam ten potenciál, že oni vlastně někoho nahitou a akorát tomu Cybergamingu pomůžou k tomu, že ten Cybergaming tam hodí ten poslední hit, ale je tam ten risk i z druhé strany a myslím, že to je risk, který stojí za to a ta strategie je hodně validní. Teď tam padl jeden knock a to teda nejspíš bude na Fialovi, takže Pekkaši. Pekkaši teda padá, protože Guti se od něj teda trošičku oddělil, to je to podoknout, že opravdu jsou daleko od sebe. Tohle je přesně to, co se nesmělo stát pro tým Fancy. Že se vlastně takhle rozdělili, protože jestli to chápu správně, tak Huty vlastně dělal takovýho scouta týmu Cybergaming, aby jim všechno bral, když tak. A teď až tam teda nejspíš narazil na nějaký problém. A teďka teda samozřejmě otázka, jestli Huty bude schopný Pekkašiho sebrat ze země a jít resnout k Rescue One. Zajímavý, že teda Cybergaming se připojuje k Hutymu, nebo? Ne, to je Hazard, myslím, že Hazard, tak to se omlouvám. Tam to teda vypadá tak, že Cybergaming tam prostě potřebují ty fragy,
který vědí, že tam jsou. Aj, tady co se děje? Tady je bug ze strany hry. Tady je bug ze strany hry o... To je hodně nepříjemný. Zase se nenačetly ty textury, to znamená Huty je teďka vlastně seklej v podzemí a bude se muset snažit najít vlastně cestu nahoru. A skoro je jako otázka, co s tím letím se bude dělat, protože jako není to úplně fér, co si budem. No to ne, to uvidíme, jak se teda ještě se to vymyslí. Uvidíme, jestli se třeba z toho ještě nějak urychleně Huty nedostane. Tam je ale samozřejmě ten problém, že i když se z toho vlastně Huty dostane, tak on už nebude schopný Pekašiho a sebrat ho. A pokud by třeba tohleto jako negativně ovlivnilo hru pro ně, tak pak je samozřejmě otázka, jestli by nestálo za to udělat nějaký rematch. Jak říkáš, to necháme na produkci, aby to nějak teda zvážili, ale to, musí to vypadá, že Huty furt je v tilted a... Nemůže se o tom teď hnout. Nevím, netuším. To je opravdu hodně, hodně smutný. Za tohle to bych dal normálně ban Epiku, protože no, to vypadá je to prostě tak, strašný. Že Huty je bugnutej pod texturama a... Tady by, jak si říkal bych zvážil rematch, protože tohle to určitě není jako věc, která by... No a dokonce ho to zabíjí, dokonce ta hra ho sama zabila. A tohle už je vážně hodně napomyslnou, protože tady byly vlastně Huty s Pekašim. Dobře, Pekaši byl eliminován, protože pravděpodobně někoho potkal a umřel. To je fair enough. Ale to, že Huty se dostal vlastně pod zem, pod tilted, nemohl s tím nic dělat a nakonec to ta hra vlastně i sama zabila, protože se vlastně dostal pravděpodobně do fáze někam do nějaký pozice, kde ta hra jako uznala, že by tam neměl být a radši ho skalpovala. Není to úplně košer. Každopádně to na rezume necháme na adminech, to určitě se dozvíme v nejbližší době, jak to budou teda řešit. Zatím teda můžeme dál sledovat cestu Hazarda a Davea. Ono vypadá, že zatím se do ničeho moc jako... A teda tam dokonce Hazard tam dostává docela dobrý scout zezadu, je na jakých stvápe, teď nevím proč, to nemohl stavět, že by to ukazoval červeně, matro má, všechno má, kluci s tím musí poradit, protože nepřítel má high ground a docela slušný je to vystavený vlastně na baráku, takže těžko to dá shodit. A ty stink bomby, nevím, ty taky nejsou jejich, ty padají asi na hlavu Davea, jestli se nepletu. Skoro to tak vypadá, že tam je ten pokus do Davea. A ty hrdý hit teda, dostává to bylo dobrý hit z kumpy. Další dostává knock dokonce. Tak tady a Dave teda... je na jednom HP, to se vůbec nevypadá dobře pro tým Cyber Gaming. Tady jestli teda Dave to potřebuje clutch note, jestli to bude třetí clutch turnej. Ne, není to tam? Není. Není to tam. A teďka v tenhle ten moment nastává jedna otázka. My víme, že Pekaši s Hutym by vyhráli vlastně, pokud by teďka vlastně nikdo nic nezískal žádný bod. A to se právě stalo. Vlastně ani Dave, ani Hazard, pokud se nepletu, nezískali ani jeden bod. To znamená od té doby, kdy Huty se seknul pod zemí, tak tam nepadnul žádný kill. Vlastně nenastala tam žádná výhoda, protože Huty se seknul pod tilted. To je pravda. To je vlastně to je on jako... point, protože vlastně ta hra skončila vlastně ve stejnou chvíli vlastně pro oba týmy, co se skóre týče. Samozřejmě. Ono, kdyby to bylo obráceně, že by třeba vyhrával Cyber Gaming a vlastně Pekaši s Hutym by kvůli tomu nemohli jako zkusit contestnout a nemohli by zkusit získat víc bodů, tak by to bylo jiný. Ale tady v tu chvíli vlastně Pekaši s Hutym byli ty, co vyhrávali, dostali se do pozice, ze které už nemohli získat body, fajn, to bylo špatně, ale potom jejich oponenti Cyber Gaming vlastně přišli do fightu, umřeli bez jediného killu, to znamená, tam asi nenastala žádná interakce, která by byla jako proti tomu. A ve výsledku to, co nastalo, je, že aktuálně Pekaši s Hutym teoreticky vyhráli. Teoreticky vyhráli, uvidíme teda. A bylo to fair ještě navíc. Tam teda jako teoreticky, i kdyby produkce zvážila rematch, tak kluci můžou říct, že ho nechtějí, protože vlastně Bůh to byl na její straně teoreticky. A teoreticky jako tohle stojí, myslím, že zasloužený win i přesto, že vlastně dostali takovouhle faul od hry. Ta hra vlastně byla opravdu ukončena pro všechny ve stejný moment a je to jako otázka, no. Každopádně produkce i admini tady všechno intenzivně řeší, oni se vlastně domluvají s hráčem a domluvají se mezi sebou, takže asi to ještě nějakou chviličku vezme podle toho, jak se domluví. Samozřejmě je to otázka. Myslím si, že opravdu Cyber Gaming tím, že už by nezískali víc bodů, tak si myslím, že Pekašiho s Hutym to vlastně nemusí trápit. Cyber Gaming vlastně nebyli ty, co byli vlastně afektovaní bugem, to znamená, oni vlastně odehráli úplně stejně, jako kdyby se nic nestalo. Takže si skoro myslím, že rematch jako není potřeba. Ale samozřejmě počkáme si na produkci, počkáme si na režii. Tak jako tak musím říct, že jsme viděli jako parádní hru, protože ten začátek, ten start opravdu kluci z toho Cyber Gamingu se vrhli do těch tilted a teďka tam opravdu skalpovali jednoho za druhým, sundávali tam hráče, získávali ty body a jeli si opravdu pro docela solidní počet bodů. To, že nakonec jim to úplně nepovedlo, že potom je vlastně sundali v Loot Lakeu, tak to už je věc jiná, ale ten start byl opravdu pěkný. Teďka jsem teda zvedej, protože hráči se vypadá to tak, že si nasazují sluchátka, nejspíš se
kluci usadili ze týmu Cybergaming zpátky do židlí, takže nejspíš bude rematch. Je to tak. A tady si myslím, že to možná trošičku jako kind move od Pekašiho z Hutim, protože oni byli jako dost na výši. No a teďka teda už máme aktuální informace. Takže jak to teďka je? Kluci se dohodli, že teda bude třetí hra, že se pojede ještě další zápas, ale bude se jim počítat skóre. To znamená, aktuálně je to 23-28. 23-28. Bere se to, jako kdybyste to hrála BL3, mm-hmm. což je asi fair enough. Jo, stále tým Fancy teda jako náskok 5 bodů. Není to tolik, kolik měli předtím. Předtím měli jako opravdu 14-bodový náskok, což byl jako opravdu obrovský to náskok. Teďka už je to pouze 5 bodů. Ale zase se dostáváme do bodů, do fáze, kdy vlastně oba dva týmy mají vlastně stejnou šanci na to probojovat se nějakým způsobem do té hry, získat ty body a rozdat se to v nějakým vyrovnanějším matchupu, než vlastně infektovaným tím bugem. Takže proč ne? Já jsem rád, že uvidíme další jako slušný náskok, ale už to není těch 14, takže myslím si, že tady Team Fancy hodně ztrácí tu svoji pohodu, co měl na začátku. Jako 14 kilů, to je obrovský náskok, zatímco co 5 je to náskok, ale Team Cybergaming už teďkon, jak vidíme, už podle pingu, tak není nucený jít ten tilted. Prosím jít na pohodu, prosím jít na pohodu. Tak jo, takže my se pouštíme teda do trošičku nečekané třetí hry dnešního finále, grand finále Expo Fortnite Cupu 2019 a já vás teda ještě jednou poprosím, obrovský potlesk, obrovský hype, obrovský řev pro lidi, co tam hrajou, protože oni se sebe dostávají opravdu maximum, dejte jim najevo, že je máte rádi, že jim fandíte a že jsou skvělí, i vy v chatu na Twitchi. Posílejte tam emoty, posílejte tam hype a fanděte o 106 svým favoritům. Je to teda Cybergaming versus Fancy, rozhodující hra tohoto grand finále. Aktuální stav 23 bodů Cybergaming, 28 bodů Fancy se teda pouští, vrhají se střemhlav do víru Battle Royale a budou se pokoušet teda ukořistit víru. Vidíme, že teda tým Fancy tam má buď jeden nebo dokonce dva kontesty, to znamená 8 potenciálních bodů, uvidíme, co to dokážou proměnit. Vidíme, že teda zase padli pro jistotu k sobě. Trošku smutně teda Huty nenachází jedinou zbraň, je tam pouze s třema stinky bombama, což tam není teda dole nějaký. Pekeš tam teda proměníme pomocí SMGčka jednoho hráče ve svůj prospěch bot. Zlatá snajpa, to rozhodně není to, co chtěl Huty najít. Na druhou stranu viděli jsme, jak střílí z luku. Jestli střílí úplně stejně ze snajpy, tak je vlastně vyhráno. To je pravda, to už vlastně si můžu dát nohy na stůl a odejít si třeba na párek. Ale to tam zatím dokud to nezjistíme, tak ještě uvidíme, co to. Vidíme tam aspoň tu P90, není to úplně nejlepší, jako co se close range fightu týče, dokonce zase máme Panta na balonkách, takže uvidíme, tady jsme teda nemuseli být, je tam knock pistolka, na to si musíme dávat pozor. Tady teda jde po něm hodně zlostrá oponent, a ještě se zadu tam dostáváme nějaký dostává hodně nepříli. Dobrý laser na hlavu, ale pěkně se schoval. Zachránit, padá teda stink bomba na hlavu nepřítele, pěkně se teda proměnil a dostával teda brutální spray. Takže Pekaši s Hutim docela neúplně pohodlný HPčka, vidíme, že tam je to tak zhruba 11 a 7 bych si typnul, nebo něco takovýho. Dokonce tam ještě bylo zem doražení, to znamená, že tam furt nejsou sami v tom městě a tohle určitě není to, co tady kluci musí být hrozně opatrný. Samozřejmě vidíme, že to je Cybergaming, a tohle to dostává dokonce docela dobrý, když na 26 HP, padají tam dva noky, jedno doražení. Takže i body na straně Cybergaming, tam ale je připravený medky, to znamená i Hazard, i Dave budou na solidních životech, zatímco teda stále Pekaši s Hutim jsou na těch minimálních životech. A pozor, Huty tam padá, to znamená, že to pauze na Pekašim a tohle může být rozhodující moment, takže jsem hodně zvědavý, jak to teďka Pekaši zvládne. Myslím si, že Pekaši je teďka opravdu hodně ve stresu, je na tom hodně bídně, co se týče psychiky, ale musí to zvládnout. Nejspíš nějaký shot jenom s Mkem, že Pekaši se nebojí jít pro toho Huty a zkusit to zvednout. Uvidíme, tohle je prostě hodně ale těžký. Tam je jeden bonusový bod, pokud se pak ještě mu podaří Hutyho zvednout, tak ho vlastně vyhýluje, protože Huty byl na nějakých 11 životech, takže tam přibude aspoň těch 14, není to samozřejmě moc. A je tady jiný problém a to je přesně tady ten pušující hráč, který si teda jde pro Pekašiho. Pekaši tam teda dokonce zabil jednoho hráče pomocí knock pistolky, znamená, že tady to je nejspíš poslední hra, není. Je tam ještě hodně hráčů, proti Pekašimu tohle to není vůbec dobré a pozice. Skočil tam k Pekašimu teda hodně zmostrá, jestli se mu to podaří, bude to opravdu na knop. Tak pojď Pekaši, ukaž, co v tobě je. Zavírá teda dveře, přichází. Oh, a našli Pekašiho, ve celku, když si ho podali, tím pádem Huty s Pekašim končí, oni už nemají možnost sbírat ty body a to je pro ně teda hodně nepříjemná situace. Já si teda úplně nejsem jistý, kolik bodů stihli nabrat, já jsem si to byl nějaký 3 bodíky. 3-4 body, něco takovýho. Není to tolik, kolik potřebovali a teďkonc teda uvidíme, jak to zahraje tým Cybergaming. Teda teďkonc mají úplnou pohodu, mají dokonce tam padly teda nějaký killy.
Takže oni teď potřebují dát kolik? Zhruba dva spody? Tři killy prostě. Dva spody zhruba by potkali, no to je určitě jistý postup. Já si teď nejsem jistý, jak je úplně přesně to skóre. Ale dva tři lidi by to mělo být na vyrovnání zhruba a pak teda samozřejmě ještě potřebuje něco nabrat. Takže máme tady zhruba jasno. Každopádně, co se týče bodů, jakmile budeme vědět, že hráči se dostali před ním, a to znamená, když to projde na Cybergaming. Pokud Cybergaming se bodama dostane před Pekašiho s Hutym, tak se ani nedohrává, automaticky se hra ukončuje a vítězem se teda stane Cybergaming. Pokud ale Cybergaming samozřejmě budou eliminovaný, tak stále je to výhra pro Pekašiho s Hutym. To znamená, takže Dave s Hazardem teďka nemůžou polevit, nemůžou to nechat náhodě, jim jde teďka opravdu úplně o všechno. Potřebují prostě najít nějaký ty oponenty, dát si teda ty body a tak dále. No a my teda dostáváme informace o tom, jak to vypadá. Aktuálně Cybergaming 26 bodů. Zatímco Fancy, kteří už vypadli, respektive umřeli, mají 33 bodů, to znamená 7 bodů náskok. A tím pádem přesně, jak říkal Orin, jsou to dva skvody, který musí vlastně tým Cybergaming eliminovat, aby si odnesli tu kýženou. To jsou určitě, teď konc Fancy nechcou vidět tak, že Hazard má vlastně v ruce luk, což Huty by dokázal proměnit v naprostý zase šílenství. Uvidíme, jak to teda bude vypadat, kluci tady fakt, jak si říkal, nesmí nic nechat náhodě, potřebuje to zahrát fakt hodně. Tak a jestli jsi teďka viděl správně, tady probíhají fighty mezi dokonce dvouma různýma squadama, mám takový pocit, že je tady zase vícero a teďka to přesně může být ten zlomový bod. Pokud se zase dostanou mezi moc lidí, může to být pro ně prohra. Pokud ale budou schopni to správně zahrát, tak to může být pro ně výhra. On tam teďka krásně hitnou za 105, to znamená oponent už je bez štítu, běží si pro něj, vyloženě ho hledá, snaží se ho prostě narašovat. Zase byli výhodnou pozici, což je určitě lepší, tam dokonce jeden z oponentů už je jenom na životech. A kluci jdou pušnout, tohle je určitě správný rozhodnutí, jdou si pro ten free bod z toho. Je tam. Dave ho teda ukončuje, Krekela Dedeho a tím pádem si připisuje další bod k dobru a snižuje teda náskok Pekašiho s Hutym. A je to teďka opravdu jenom o tom, jestli to kukum povede. Nejsem si úplně jistý, jestli to byl teda instakill nebo jestli... Byl to instakill, tohle to byl, takže ještě tady furt někde musí pobíhat minimálně hráči jednoho týmu. Nevíme počet. Tam nepřišla nějaká teda eliminace. Každopádně, teďka si můžou kluci trošičku oddechnout, zase se na to připravit. Vypadá to, že tam proběhne nějaká rotace, je pravda, že zóna už je relativně blízko. Oni se z těch tiltů budou muset dostat do zóny. Tohle se ještě může být hodně zajímavá hra, ale teoreticky tady týmu Cybergaming nezbývá tolik. To je pravda, už to není tolik, jestli je to nějaké 29 lidí se jich odníst 6, jestli se nepletu. To není úplně big deal, tady vidíme, že někoho potkává. Vidíme. Hráč teda nejspíš není nejschopnější. Je to tak, úplně se nestíhá bránit vlastně tomuhle nátlaku, který Cybergaming na něj vyvíjí a dost možná se teda jdou pro další bod. Je tam teda první nok, otázka je, kde je zbytek toho týmu, vypadá, že tamhle jeden teda přichází. Dokonce běží zóna, takže rychlý zabití. Tam je tady další hráč, který padá. Shot za shotem, to je úplně neuvěřitelný. A přijde třetí, je to tam, to znamená, jsou to 3 body k dobru pro hráče týmu Cybergaming a měly by to být zhruba nějaký 4 body, které aktuálně teda dělají hráče od absolutního vítězství. 3 body pouze, tak tím pádem je to ještě o něco blíž, než jsem si myslel, že Cybergaming jsou pouhý 3 body. No ale počkej, oni o 3 body vyrovnají, ale oni potřebují vyhrát, že jo? Potřebují ten čtvrtý, jestliže to bude 3 body, tak jsou vlastně úplně na stejno, ale oni potřebují ten čtvrtý a to jsem teda hodně zrvej. Nedej bože, aby dali 3 body a umřeli. Dave ještě teda běží ve Stormu, takže taky teď to je trošku zpomalý vlastně v nějakém tom progresu, co se těch killů týče. Uvidíme, jak tohle ještě dopadne. Mají tady teda připravený ohýnek, jestli jsem správně viděl, to znamená, Dave se může v klidu dohýlovat. Tohle to je fakt, jsou jenom krůček od výhry, tady to vlastně celýho klání, celýho turnaje vlastně můžu se pak považovat za mistry tohoto turnaje. Je to tak, ale stále je to celý jeden squad, který je dělí od tohoto titulu a ten squad může být jakýkoliv. Může to být parta nováčků, kterým to dají úplně zadarmo, ale můžou to být taky kontestanti z World Cupu, kterým to dají opravdu totálně sežrat. Je to ještě prostě hodně otevřený, může se toho hodně stát, bude se toho ještě hodně dít a tím pádem věřím tomu, že ty kluci teďka ze sebe budou se snažit vydat úplný maximum, ten úplný top strop skill, který vlastně mají v té své zásobě. No máme teda ve hře zbývající 23 oponentů pro kluky, z kterých potřebujou 4 killy. Je to tak. To je otázka, jestli někoho potkají. Vypadá to, že teda někoho zmerčili, hnedka se tam teda ženou. Možná akorát je problém, že Hazard je hodně vepředu. Dva teda bolery, jeden z bolerů vyskakuje, druhý vyskakuje z boleru, tím pádem Hazard je tam teďka sám, ale Dave je mu teda v patách. Dave se teda netrefil ten loot, což je hodně škoda, těch 109 mu tam teď hrozně hodilo. Nevypadá to teda, možná to je teda parta nováčku, jak jsi říkal,
Uvidíme, co to teda kusy dokážu proměnit, tady teda kusy se sešit nějaký ten high ground. Víš, jak to ale je, podsedíš nováčky, oni ti to vrátí raz, dva. To je pravda. Nikdy nevíš, kde ti foukne pamšel, ale nádherně dozad za 100. Takže to je první noklej hráč, to ještě samozřejmě nemusí nic znamenat. Teď tam přichází teda shotgun do dvou hráčů, už si vidím správně, to znamená, už jsou pouhý dva body vlastně od výhry. A tím pádem jsou hodně blízko tomu, aby si odnesli titul mistrů. Každopádně i ty dva body, ty dva hloupý body se jim můžou stát osudný, můžou prostě trošičku, jak se říká, ucácnout, nalítnout do toho prostě až zbytečně agresivně a může to vytrestat. Ale taky to může být úplně pohodlný průlez do. Já si myslím, že kluci tady, tady už je bohužel skoro pro tým Fancy jasný, kdo si odsaď odnese tu výhru, protože přeci jen si vědí, že potřebujou reálně minimálně jeden kill na remízu, dva. Já si myslím, že koukají, ani nevyskakujou, oni tady to vypadá, že to je hodně easy kill, vypadá to, že i kluci si jako krásně prohlídli a možná uvidíme nějaký showtime. Vypadá to první shot Hazard, takže tohle tak vypadá velice, že pojďme si na to podívat. Dej tam dostal nějaký ty hity, je to Hazard dostává to taky hity, takže už jsou kluci jenom nápad. Další hity, pouze 70 HP. Tohle co teda není vůbec dobrý, protože dokonce tam teda padá, první doráží, knock. To znamená, že první minimálně kill. Jdeme do remízy. Je to teďka aktuálně rezíma, už je to pouze jeden jediný kill, jeden jediný shot, který vlastně dělí hráče o to, aby si odnesli ten titul a 1000 euro, který jsou aktuálně veře. Jestli teda padne tento kill, je to tam, tak je to tam, je to vyřešeno a tím pádem Cybergaming se stávají mistry Expo Fortnite Cupu 2019 a kluci mají v kapse 1000 euro, který si vezou domů. To je neuvěřitelná práce od týmu Cybergaming, který se opravdu vyhrabali z toho 14-bodovýho rozdílu, byli schopní teda dohrát a jak jsme říkali, oni už vlastně ani nemusí dohrávat, oni už jsou úplně v pohodě, protože tu výhru mají jistou, takže je teďka otázka samozřejmě, jestli tam teda hráči budou dohrávat nebo ne, nebo jestli to ukončejí. Nevypadá to, že admini už říkají, že to teda ukončujou a tím pádem máme vyřešeno a my jediný, co můžeme udělat, je předat slovo Devimu a pogratulovat hráčům prvnímu místu. Dámy a páni, máme vítěza. Cybergaming v tomto případě, mali jste to vo svojich rukách, poďte ku mne na stage do středu. Aký je to pocit? Velmi dobrý, je to prvá lanka, kde jsem kedy hrál a výhra, super. Tak to je absolútne fantastická štatistika tým pádom. Naozaj vynikajúce v tomto prípade. Čo na to povedať, boli tam nejaké tie momenty, kedy ste váhali, ale nakoniec si to zvládli? No, kámo, jak tam byli. Po tej první hře, jak sme prohrali o tých asi 11 kg, no, to sme byli celkem akože vynikajúce, fantastické, no ale máme tu samozrejme aj druhé miesto. Fancy, poďte ku mne. V tomto momente musím zagratulovať, samozrejme, nie je to sice prvé, ale aj druhé miesto je fantastické. Kde nastala chyba? Early game. Umírali sme, kde sme nemieli, no. Nemieli sme moc lootu a na to sme to umřeli. Tam sa potom druhé kolo stala nejaká taká trošku nejaký menší problém, museli sme ísť do tretej mapy. Neurobilo to tiež trošku stres, alebo nejakým spôsobom nevyviedlo z miery? No, byl to docela stres a jak říkal Pekaši, tak to bylo docela o tom early, no. Tak, stáva sa. V každom prípade poprosím taktiež cosplay. Nádherný cosplay, ktorý nám prinesie druhé miesto. Áno, ináč iba pre istotu upozornenie, tu na je pyrotechnika, tak pokiaľ možno trošku ďalej od nej. Gratulujem, druhé miesto je vaše. No a v tomto prípade neostáva mi nič, iba pogratulovať víťazom. Prvé miesto. No, čo na to povedať? Krásne, naozaj prvé miesto. Už nám idú aj ceny. Cybergaming, váš víťaz prvého nultého ročníku Expo Fortnite Cup. Na prvý turnaj myslím si, že absolútne famózne umiestnenie. Čo viacej dodať? Pohár je váš. Potlesk pre víťaza Fortnite Cupu 2019.
je váš, můžete si ho aj zobrat. Nemusíte nám ho tu nechávat. To je zmysel toho. Prvé miesto. Cybergaming, gratulujeme. My si dáme len kratučku prestávočku, pred nami je pokračovanie, ale posledné. Finále tretieho dňa, finálového dňa Fortnite Cup je za nami a my si ideme na diskusný panel, na diskusiu s dvojsekundovým Maťom a s Dožolíkom. Je naozaj prečo tu ostať, takže na slajdo nám môžete položiť otázky, dáme si krátku reklamu prestávku a vidíme sa tu o chvíľku.